Vítejte v pražském hotelu Diplomat, kde právě probíhá 18. ročník Career Days, akce určené studentům a čerstvým absolventům vysokých škol. Letošního ročníku Career Days se zúčastnilo 37 velkých společností a MBA škol. Jako příklad bych jmenoval KPMG, Ernst & Young, Česká spořitelna nebo Coca-Cola. Student, ktorý navštíví Career Days, tak má možnosť stretnúť sa priamo so zamestnávateľmi, ktorí sa v rámci Career Days propagujú na individuálnych setkaniach. Vzdelaniu slúžia vlastne tréningy, ktoré sú takisto organizované firmami. Například v téhle místnosti právě probíhá trénink s názvem Základy prodejních dovedností pro každodenní život. Career Days pro mě představují jistou možnost rozhledu podívat se, jaká je nabídka trhu, jak bych mohl využít svůj potenciál už během studia na vysoké škole. Career Days je prínosné či už pre študentov, takisto pre spoločnosti, ktoré sa tu propagujú. V rámci dvoch dní môže študent zistiť, aké sú momentálne vyhliadky, ktoré spoločnosti majú, aké možnosti, aké otvorené pozície. Takisto je to výhoda pre spoločnosti, ktoré majú možnosť zistiť, aká je momentálna situácia na trhu so študentami, ako sú študenti pripravení, aké majú jazykové znalosti, o aké pracovné pozície majú záujem. Koncept Career Days je jedinečný a je naprosto odlišný od všech zbývajících veletrhů. Já jsem poměrně rád, že to není další v vozovkách stánkový veletrh. Ta výjimečnost Career Days spočívá v tom, že právě máme možnost mluvit se studenty v úzkém kruhu. Studenti mají možnost se přihlásit a zarezervovat si diskuze právě s tou danou společností, která je zajímá, na témata, která jsou vypsána. A v tu chvíli se dostáváme samozřejmě co nejblíže cílové skupině. Formu a ten prostor si určujeme sami, jakým způsobem klienty oslovujeme, tudíž nám to dává možnost i říct studentům, jací jsme. Můžeme si sami vyzdobit místnost, můžeme si sami nastavit, jakým způsobem s nimi budeme komunikovat. Můžeme se účastnit panelových diskuzí, můžeme dělat speciální tréninky, ukázat, jak třeba přímo funguje marketing, logistika, finance u nás, jak fungují assessment centra. Čo je teraz novinkou, sú panelové diskusie a Entrepreneurship Day, ktoré primárne slúžia k tomu, aby študent si vedel urobiť obraz o tom, aká je momentálna situácia na trhu. V rámci panelových diskusí sú to postoje firiem, ktoré sa tu zúčastňujú. A v rámci Entrepreneurship Day tu vystupujú významní českí podnikatelia. Musím říct, že ve srovnání s ostatními veletrhy pracovních příležitostí je tu jednoznačný benefit, který spočívá právě v těch panelových diskuzích, které tu máme se studenty. To znamená, umožňuje nám na daleko větší prostor se studenty diskutovat. To spektrum studentů, kteří dojíždí nebo kteří přejdou na Career Days, je opravdu velice široké. To znamená, můžeme tak oslovit vlastně i studenty z jiných vysokých škol, z jiných univerzit a z jiných měst, z jiných regionů. Mohu říct, že čím dál tím více rok od roku posilujeme i svou účast na tomto veletrhu, kdy řekněme z těch skromných začátků dnes jakoby máme tady poměrně významnou účast. Jsme tady po oba dva dny, což není tak časté. A mohu říct, že například z minulého ročníku, když jsme otvírali mezinárodní trainee program v rámci celé skupiny RST, tak oba dva studenty, které my jsme jakoby najímali z České republiky, jsme našli pomocí v podstatě jakoby dotazníků, které nám vyplňují studenti v rámci Career Days, takže z našeho pohledu velmi úspěšné a velmi efektivní. Za posledních 5 let, po které se veletrhu účastníme, máme konkrétní výsledky, máme konkrétní nábory. Našli jsme několik studentů na stáže i na juniorské pozice. Železnou pravidelností každý rok nacházíme nějaké nové zaměstnance v rámci Career Days, a to z nejrůznějších oborů. Dále jsem hodně rád, že jsem tady potkal spoustu zajímavých lidí a věřím, že to jsou důležité kontakty do života, protože v dnešní době jsou ty sociální sítě až na prvním místě. Když bych to shrnul, tak Career Days pro nás skutečně jeden z těch klíčových veletrhů a předpokládáme, že s ním budeme i v kontaktu v budoucnosti a že budeme na tomto projektu pokračovat. Díky.